začínáme další lekci. Začneme jednoduchým cvikem. Posadíme se správně. Nohy máme v šíři pánve, špičky namířené dopředu. Vytáhneme se z pasu. Lehce volně ruce. Povolíme ramena. Takový dlouhý krk. Lehký předklon. A pojďme, můžeme i pomocí paží si zatlačit kolena k sobě. Musí se nám, Maruška počítá do 10 nádechů, musí se nám aktivovat jižďové svalstvo a spodní bříško. Tlačíme sice kolena dopředu, nebo k sobě, ale hlavně ten střed těla. 5, 6. Tlačíme. Dýchej, dýchej. 9, 10. Výborně, tak povolíme. Dáme si polštář na opěradlo pod bedra. Tak, půjdeme cvik. Do natažení paže, zatlačení bříškem bedra do podložky a s výdechem přitáhneme. Tak, Maruško, pětkrát každá noha počítej. No, tady nádech a výdech. Nádech, výdech. Nesmíme se prohnout teď. Neprohýbat. To stejné hned druhá. Nádech. Volíme, můžeme odložit polštář, ať nám nezavazí. Tak, zasuneme si dlaň na konec té židle, prsty míří dopředu, vysuneme těžiště dopředu, nesmíme padnout mezi ramena, vytáhneme se z ramen, vytlačíme střed těla nahoru, natáhneme nohy. Maruška počítá, těžký cvik, kdo se bude třepat, jenom dobře. Dýchej, dýchej. Nespadneme mezi ty ramena. 5, 6, 7, 8. Yeah. Dobrý. 10. Tak, povolíme. Vrátíme se zpět. Tak, vydechneme a jdeme na pedláve. První cvik. Jdeme nahoru do spažení. Pozor, nezvedáme ramena, hodně zasuneme dolů, nesmíme se prohnout. Jsme v takovém tom zpřímeném sedu. A s výdechem k sobě a nahoru. Nádech, Maruška počítá, výdech. Nádech, nezvedej ramena, neprohýbej. Hlava je úplně uvolněná. Hlídáme si ten střed těla, ať se neprohneme. 9 a 10. Povolíme, pojďme trošku dopředu, ať nám nezavazí opěradlo. Ještě jeden cvik, lehký předklon, ale vytažený z ramen. Hlava vytažený z pasu a jdeme. Triceps do natažení. Pozor, do natažení ještě pár centimetrů nahoru, ale ne ramena. Maruška počítá do 10. Dlaně jsou vytočené k sobě. Tady je ideální výdech. Nádech do pokrčení. Výdech do natažení. Nejenom do natažení, ještě pár centimetrů ty paže zvedneme. Tak, máme 7. 8, 9, 10. Tak, 10. Odložíme. Tak, jdeme dozadu. Tak, postavíme se. Dáme si takhle proti sobě. Zafixujeme trup. Pojďme dál od té židle. Když zanožím jednu nohu, nechám ji na zemi, na prstech, tak musí být zhruba v prodloužení trupu. Nezvedáme ramena, úplně se nenavalujeme na tu židli. Bude to pohyb pár centimetrů nahoru, patou, špička pořád míří dolů. Tak pojďme, 10, 9, 8,
9, jo, počítáš, Maruško? Mm-hmm. Nesmí jít moc vysoko, pak už to nedělá hyždové svalstvo, ale bedra. A to je špatně. Nesmíme se u toho prohýbat. Pravidelně dýchej. Opravdu hlídej jenom těsně nad zemí. Vyměníme nohy. Pořád jsme vytažený z pasu a pojďme. No, patou nahoru, špička míří dolů. Neprohneme se. Tak ještě 4, 3, 2, 1. Tak, povolíme. Vyměníme stojnou nohu. A jdeme nohou do strany. Opět stačí pár centimetrů pohyb do strany. Špička míří šikmo dolů. Pojďme, 10. Jo, Maruška počítá. Pohyb těsně nad zemí, ta noha je taková zpevněná. Pravidelně dýchej. Tak, máme 10, vyměníme stojnou nohu, nachystáme. A pojďme těsně nad zemi. Nezvedej příliš vysoko. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborně. Tak, povolíme. Tak, pokračujeme. Bez židle. Pojďme, postavíme se. Pedlahví, postavíme se hodně do široka. Zase pošleme špičky do stran. Ve chvíli, kdy nám půjde těžiště dolů, otevřeme kolena, můžeme do lehkého předklonu položit láhev nahoru na zem a zvedneme. Tak, pojďme s lehkým předklonem. Maruška zase počítá. Nezavíráme kolena, otvíráme je do stran. Máme 7, 8, 9, 10. Položíme pedlahve. A zkusíme balanční. Nohy v šíři pánve, špičky míří dopředu. Pojďme do dřepu a zafixujeme si paty lehce nad zemí. A zkusíme 10krát jít do výponu, paty pořád nahoře. Tak, Maruško, počítej, jo? A jdeme nahoru. A dolů. Pravidelně dýchej. Pořád držíme tu balanční polohu. Lehce aktivní střed těla. Jinak se tam neudržíme. 7, 8, 9. 10. Tak, ještě jeden cvik v takové balanční poloze. Jedna stojná, druhá jde dopředu. Vytáhneme se z pasu, zase zpevněný ten střed těla, zatažený bříško. Nezvedáme kyčelní kloub. Pouze namíříme koleno dopředu, nádech, výdech, vykopni. Maruška nám počítá, chtěla jsem se na ní podívat. 9, 10. Výborně. Změníme stojnou nohu, nachystáme a pojďme. Dýchej, dýchej. 9, 10. Výborně. Tak, pokračujeme. Sed na podložce. Srovnáme se. Pánev dozadu, pupikem tam pošleme bedra. Až toto máme správně, zvedneme jednu nohu, druhou, netlačíme kolena k sobě, necháme je v šíři pánve,
S nádechem povolíme paty dolů, s výdechem zkusíme natáhnout. Těžký cvik, tak pokud. Pojďme. Maruška nám počítá, klidně zaberte i těma rukama. Lehce lokty do stran. Nezvedáme ramena, hlava úplně uvolněná. Pět. Jsme v půlce. Šest. Tak pojďme, jen se nesmíme prohnout, to raději přestaneme cvičit. Osm. Devět. Deset. Na chvilinku odpočneme, protože to byl náročný cvik. A jdeme na předloktí. Tak. Pupíkem bedra přitlačíme k podložce, ale jinak hlavu vytáhneme z ramen. Spojíme nohy, zvedneme a jdeme kankán na jednu stranu. Pozor, ale tu horní natáhneme a otevřeme kolena jak nůžky. Vrátíme nádech. Výdech. A výdech. Maruška nám počítá na každou stranu pět. A výdech. Sedm, osm, jo, devět, ano. Máme a deset. Povolíme, položíme se na zem, na chvilinku oddych. Zapomněli jsme vám na začátku říct, že si máte nachystat láhev vedle sebe. Tak, my už máme, tak na vás počkáme. A jdeme pokrčené lokty. S nádechem, ale tady se neprohneme, jdeme lahví za hlavu a pomalinku s výdechem rolujeme hlavu, ramena, lopatky a výdech. Nádech. A tento cvik čím pomalej nahoře, dlouhý, dlouhý výdech. Břicho zatažen dovnitř. Nádech. A výdech. Maruška nám zas počítá. U tohoto cviku nespěcháme, výdech. A vydechuj, vydechuj. Zatáhni bříško dovnitř. Už jsme v polovině. Nádech a rolujeme, rolujeme. Po sedmé. A pojďme. A naposledy. 10. Výborně. Odložíme lahve a čeká nás poslední cvik. Překulíme se na bok. Zase tu spodní ruku, jak vám vyhovuje, natažená, pokrčená pod hlavou nebo hlava v dlani. Srovnáme si ramení, kloupíky čelní, míří přímo nahoru. Zcvakneme nohy, zpevníme celý střed těla. Takové dlouhé tělo, zvedneme nohy. A tu horní dáme o malinko výš, než máme kyčelní kloub. A pojďme, přitáhneme s výdechem tu spodní. Výdech dole nepokládáme. Maruška nám zase počítá. Ideální nahoře výdech. Kdo si to chce stížit, může ještě tu horní namířit loket na strop. 9 a 10. Povolíme, otlačíme se, přetočíme se na druhou stranu a poslední část této lekce. Srovnáme se, zpevníme střed těla, vytáhneme se z pasu, zvedneme a pojďme. Maruška počítá, výdech, dole nepokládej. Kolik máme? Šest. Já si to ještě můžu stížit. Osm. Devět. A deset. Výborně, máme to za sebou. Otlačíme se. A znovu přes. Set, klek, dřep, pokrčená kolena. Pomalu rolujeme nahoru, ať se nám nezamotá hlava z toho příjemného pocitu po cvičení.